přesto jsme trošku v časové tísni, tak já poprosím teďka Patrika. Patrik, could you please ask your question? My totiž přijdeme o interpreta. Okay, no, thanks very much. I thought that was very, very clear, and we had very much a similar vision, all of us. I have one very specific question, though. In the COP26, the climate COP26, it was felt that the youth engagement was very weak. I mean, we saw that business was represented by more people in any country, and there was some youth in the venue, but none of them actually in any negotiating rooms or things like that. And there was quite a missed opportunity, considering that climate is for the future of our children. And so youth in particular should have a voice. So there's a specific question. Can the Czech presidency find a way to ensure more youth representation at the COP27 in Sharm el-Sheikh? Thank you. Tak to bude asi otázka na pana Dusíka. Tak děkuji za ten podnět a ostatně za všechny podněty, které EIB představila a představí. Konkrétně k tomu tématu zapojení mládeže do klimatických vyjednávání na obecné úrovni absolutně souhlasím. Vím, že egyptské předsednictví toho klimatického kopu, který bude v listopadu, hovoří o tom, že chce, aby to byl inkluzivní kop, aby tam vlastně dostali prostor všichni hráči. Takže i v tomto kontextu si myslím, že to do toho zapadá a beru si ten podnět sebou, abychom se zamysleli, jak to můžeme konkrétně podpořit z pozice českého předsednictví. Ale obecně je zřejmé, že zapojení mládeže o tom, co vlastně i dětí a mládeže do toho, co se jich bude bezprostředně dotýkat v době, kdy budou na rozhodovacích místech, tak je správné a uvidíme, jak tomu můžeme napomoct. Tak moc děkuju. Jestli se nemýlím, tak je letos Evropský rok mládeže. A kromě toho na World Environmental Education Congressu byla sekce mladých, takže vlastně tato skupina, tenhle aktér je nějak podchycen, tak snad se to podaří. V tuhle chvíli děkuju Patrikovi a naší překladatelce Zdeňce Pukové. Dál budeme pokračovat jenom v češtině, protože asi jsme ji zaplatili jenom za hodinu nebo něco takového. Moc děkujeme. Zdravíme do Bruselu. Tak, co dál? Já si myslím, že jsme tady vlastně vyslechli vlastně takové dvě skupiny názorů. Jedna skupina reprezentovala vlastně ten obtížný administrativní úkol, který na té evropské úrovni musíme teďka naplnit. A druhá skupina vlastně reprezentovala nějaké vize, představy, kam bychom chtěli, aby vlastně tyhle ty administrativní postupy nakonec vedly. Tak jestli můžu ještě doplnit svoji spolužačku z vysokoškolských studií. Já tam ještě viděl jednu vrstvu a jako moc zajímavé hutné prezentace potvrzuji. Vlastně jako by ten odlišný, ten domácí úkol, vlastně jako pohled do vlastní spíže, jo? To byly, jak paní Millerová, která myslím si, že ten moment, jakým způsobem to bude komunikováno doma, to je úplně zásadní téma. Nedávno o tom jako velice zajímavě mluvil Jan Krajhansel v Českém rozhlasu Plus, kde vlastně popsal, že není nikdo, kdo by to téma vlastně uchopil na úrovni té české politické reprezentace zatím. Jakoby se tomu vyhybáme, ale přitom je zřejmé, že to je prostě jedna z jako velikánská priorita. Tak tohle a pak vlastně jako ta úplně, myslím, jako legitimní a správná jako kritika toho, co nemáme doma odpracováno na domácím poli a kde vlastně poté vzít tu autoritu na půdě evropské. Jo. A ono je to jako krásně sanováno Janem Dusíkem a já mám jako radost z téhle konstelace. Ale takže myslím si, že ještě tahle téma
vlastně jakým způsobem toto téma v českém předsednictví, které tady diskutujeme, bude komunikováno v České republice a kým? Tak jo. Tak asi zase na vás. Tak já s tím souhlasím, že to předsednictví české předsednictví Evropské unie je potřeba dát do toho kontextu a je potřeba ho využít pro domácí komunikaci a to jak během toho předsednictví, tak vlastně stavě do budoucna. A samozřejmě ty výzvy, o kterých jsme tady mluvili, které budou ať už tedy formální, tak konkrétní věcné vlastně uhájit ten směr, který dává European Green Deal, uhájit tu integraci, o které mluvil Vojta naposledy, vlastně propojení přírody, vlastně nová generace politiky v ochraně přírody. To jsou věci, které tady budou dál a budou vlastně i poté, co to naše předsednictví skončí a předáme ten štafetový kolík Švédsku, tak chceme s tím samozřejmě dál pracovat. A jedna věc, která tady nezazněla, zazněla tady energetická bezpečnost, která je významným determinantem taky celkového směřování politiky nebo strategie pro předsednictví a určitě se objeví silně i v tom programu vlády, a která je v podstatě asi nejsilněji, co jsem kdy zažil, podporovatelem toho klimatického úsilí. To znamená, že vlastně ona posouvá ten imperativ toho zbavit se fosilních paliv tím, že vidíme, k čemu vlastně ta naše závislost může vést a jak v podstatě financujeme pokračování války na Ukrajině. Ale druhý moment, který tam je, který se teprve rozbíhá a ještě úplně nevidíme, kam až doběhne, je potravinová bezpečnost a otázka dostupnosti potravin po celém světě v důsledku vlastně exportu, ať už z Ukrajiny nebo z Ruska, což jsou věci, které nejsou formálně součástí té kapitoly životní prostředí, ale myslím si, že taky budou významně ovlivňovat to, čím se budeme během toho půl roku zabývat. Čili tohle jsou velké trendy. My budeme se snažit vlastně tohle použít jako vektor práce do dalšího období a současně vlastně dělat i domácí práci na klimatické politice a na dalších věcech, které má ministerstvo v náplni nebo které jsou ve vládním programovém prohlášení. Tak z hlediska kapacit víme, že teď veškerou kapacitu budeme muset napnout v těch příštích, nebo 95% té kapacity budeme muset napnout na agendu předsednictví. Ale zase věřím tomu, že nám to dává dobrý základ pro to, jak věcně vlastně nasměrovat budoucí české prostředí a český příběh vlastně, jak dál rozvíjet naši politiku životního prostředí, tak si myslím i z hlediska té spolupráce jednotlivých úřadů, které se na tom českém předsednictví podílejí. A zase se vracím k té paralele roku 2009, kde si myslím, že se řada věcí dobře rozběhla, pak to prostě nabralo vývoj zcela jiný s předčasnými volbami a podobně. Ale já doufám a budeme se snažit to podporovat, aby vlastně to, že jsme součástí tvorby té evropské politiky a to, že budeme Evropskou unii jako Česká republika s oběma vlajkami tady zastupovat na mezinárodních fórech, tak abychom to pak dokázali zužitkovat pak pro domácí diskuzi. To si můžeme opravdu přát, aby to mělo nějakou hybnost a pokračovalo ty aktivity i po skončení předsednictví. Já tady poprosím pana. Já se jmenuji Josef Fanta. Jak dlouho víme, že budeme předsedat v letošním roce Evropské unii? Myslím, že už hodně let. Co jsme udělali pro to, o čem mluví Martin Bursík? Nic. V téhleté zemi je hluboce zakořeněná praxe improvizací a nikoliv systémového přístupu k řešení jakýchkoliv problémů.
jsme známi ve světě tím, že pokud jde o improvizace, jsou Češi považováni za mistry světa. Jak to skončí, tyto improvizace, o tom se většinou už dál nemluví. Za ty tři neděle, co chceme udělat s tím zveřejněním těchto problémů, o kterých tvrdíme, že je budeme prezentovat jako české přístupy a české impulzy pro evropskou environmentální politiku. To je jedna věc. Druhá věc. Ve chvíli, kdy tyto věci prezentujeme jako impulzy z Evropské unie, jsou v této zemi tyto impulzy chápány jako nařízení a omezení ze strany Evropy. S touhletou mentalitou se nedá docílit naprosto nic. Tady se věci řeší teprve tehdy, když dojde k průšvihu. Potom se dá počítat s tím, že se něco vyřeší. Prosím vás, uvědomte si to nahoře, politice, že tohle to je typická česká mentalita a že se to nedá dohonit za tři neděle. Já jsem v roce 1993 přišel s prvním impulzem v téhleté zemi, aby se začalo něco dělat s lesním hospodářstvím, protože nám hrozí lesnická krize. Vyprovodili mě tehdejší čeští lesníci s tím, že něco takového v téhleté zemi se vůbec nemůže stát. A i kdyby k něčemu došlo, tak čeští lesníci si při své světové úrovni s tím dovedou poradit levou rukou. Po 30 letech vidíme, jak daleko čeští lesníci viděli. Kdyby se s tím začalo něco dělat, nemuseli jsme mít dneska takovou situaci v lesnictví, jakou máme. Nejhorší situaci v Evropě. Všechny ostatní země při systémovém řízení tohoto rezortu se dokázali vyhnout tomu, čemu se nedovedla vyhnout Česká republika. Jak chceme dál v těch záležitostech postupovat? Jak chceme my, experti na improvizace, říkat ostatním Evropanům, co mají dělat? Tak nevím, jestli na to někdo dokáže odpovědět. Chcete to zkusit? Tak já si nedokážu odpovědět na celý ten blok problému. Zaměřím se zase na na ten program českého předsednictví, který nesouhlasím s tím, že je improvizací. Je to chápu, rozumím vašemu širšímu pohledu, že vlastně tady se snažíme něco uchopit za běhu a převést to z bodu A do bodu B. Ale s odhlédnutím od toho, že vlastně ještě v únoru jsme nevěděli, že nám tady téměř na hranicích České republiky poběží válka, že sem přijde 300 tisíc uprchlíků z Ukrajiny. To jsou věci, na které se nedá plánovat a se kterými se vypořádáme. To je ta improvizace. Ale ten program českého předsednictví, o kterém tady mluvím, vychází z několika letých příprav s ostatními zeměmi. Je to agenda European Green Deal, která pokračuje a myslím si, že velkým úkolem pro to české předsednictví bude utvrdit, že toto je ten program, kterým Evropská unie chce směřovat a podpořit to, aby ty legislativní návrhy, které ještě nejsou zveřejněné, aby se dostaly na stůl, aby vlastně se doplnil celý ten proces. Najít dohodu o
o budoucím klimatickém balíčku Evropské unie, o tom Fit for 55. A to jsou věci, které na jednu stranu můžou znít formálně a procesně, ano, budeme mít desítky, stovky jednání, ale ta vize toho, že vlastně my ten evropský vlak dokážeme udržet na kolích a dokážeme ho posunout o ty 2-3 kroky dál. Myslím si, že není malý úkol a díky tomu, že ten vlak povedeme a ostatní státy a ostatní účastníci toho celého předsednictví nám v tom budou pomáhat, tak to dokáže, si myslím, i nasměrovat to, co pak můžeme dělat v České republice. Tak děkuji. Ona trošku improvizace je celá tato schůzka, ale aspoň co se týče techniky, tak děkujem sice Jirkovi. Chtěl jsi něco říct? Ano, já bych se taky zapojil s jedním dotazem, když teda jsem se chvíličku osvobodil, technika už funguje konečně, protože už taky není překlad. A můj dotaz, a je to na všechny panelisty, je, ono máme všechny ty úkoly na všech těch councilech a podobně. Ale já vidím veliký úkol tohoto předsednictva taky v tom, aby to ukázalo, a myslím, že proto máme velikánskou šanci nyní, našim obyvatelům, že ta Evropská unie, o čem je ta Evropská unie, a že vlastně opravdu máme vliv na chod té Evropské unie, že je to úplně něco jiného, než to bylo v době RVHP a podobně. Co bude dělat, nebo co by mělo dělat předsednictvo, protože se netážu jenom Honzi Dusíka, ale tážu se všech, aby to nějakým způsobem k tomuhle tomu došlo. Musíme z týhle strany, třeba Vojta, jestli něco neví. Mně by přišlo, že by to možná vlastně mohla být role, která by docela mohla sedět premiérovi, paradoxně, protože on... Já nejsem politický komentátor, ale jak tak sleduju lidi, kteří sledují politiku, tak se v posledních týdnech, možná měsících začíná ozývat, že vlastně premiér má sklon odkládat evropskou mezinárodní politiku a soustředovat se na domácí agendu, protože se cítí být nikoli překvapivě politicky pod tlakem. A možná, že v téhle situaci by mu mohlo docela sedět, že si vezme ten domácí český rozměr předsednictví a začne kolem něj vytvářet příběh. Otázkou je, jestli mu konstrukci toho pozitivního příběhu okolo předsednictví a okolo ekologické agendy předsednictví speciálně dovolí jeho vlastní strana, která na to má hodně, která na některé z těch věcí má hodně silný názor, ve které i on se svým víceméně neutrálním postojem je na té zelenější straně. Já bych přesně navázala, já myslím, že to je jako jádro problému, jak vlastně to pojmout teda vůči EU i dovnitř. A já vnímám to české předsednictví teda jednak jako příležitost, aby tady lidi se víc dozvěděli o Evropské unii a třeba k ní pojali větší důvěru, řekněme. Ale i jako příležitost, jak by mohlo Česko vyprofilovat jasněji svou pozici jako v klimatické politice. A jestli dokážeme opustit pověst těch klimatických potížistů a země, která je tedy úplně na opačném polu než progresivní v klimatu a která spíš jako věci brzdí. Ale to samozřejmě já nevím, já jsem vlastně zvědavá, jak tohle to bude vypadat. Spíš zase vlastně doplňuji tu otázku teda jako směrem k reprezentaci, jestli se tohleto jako chystá nějaká změna té pozice české a následně teda jak to potom bude prezentováno dovnitř do země, protože je vlastně důležité, aby to bylo nějak jako jednotné, ta pozice, aby teda už nebyla dvojaká. Tak máme pár týdnů před zahájením a vlastně veřejnost skoro ani neví, že bude nějaké předsednictví, takže ta komunikační kampaň se zatím nerozběhla a to je škoda, tak snad to bude v průběhu předsednictví lepší. Mně napadá, že nám chybí vlastně ty příklady dobré praxe, ukazovat skutečně to, co funguje, nezamýšlet se pořád v nějaké minulosti a ve špatných rozhodnutích, jestli to je dědictví, nevím, císař pána nebo komunismu, nebo nevím čeho všeho, ale skutečně prostě udělat to, co na čem je shoda, vědecká shoda, že je to správné. Takže doporučila bych ukazovat ty příklady dobré praxe, případně to, co nefungovalo a proč. V České republice vlastně chybí pilotní projekty. Máme tady, já nevím,
máme velký potenciál například v oblasti obnovitelných zdrojů energie, ale vlastně pilotních projektů je hrozně málo, legislativa je zastaralá a tak dále, takže případně i v oblasti pilotních projektů se to dá dělat velká spousta a zároveň možná by ani jakoby nemusela být žádná bombastická akce, ale z mého pohledu by stačilo, aby změna klimatu a tahle problematika se stala průřezovou a nemuselo by se o ní mluvit extra, nebo nemusela by mít nějaké svoje speciální PR oddělení, ale stačilo by, aby ji brali vážně různé rezorty, ať už ministerstvo průmyslu a obchodu nebo ministerstvo financí, a aby měla skutečný leadership, a to jak během předsednictví, tak potom. Já si budu mít jednu připomínku k tomu programu předsednictví a to, jak bude prezentován, a pak dva osobní postřehy z těch 14 dnů, za které jsem tady zpátky v České republice po letech. Tak první, co se týče programu předsednictví, pojďme se podívat na to, jak bude probíhat zveřejnění toho programu, jak bude prezentován. Já z toho, co vím, tak jsem přesvědčen o tom, že to předsednictví bude prezentováno jako příležitost a jako něco, co je pozitivní. A myslím si, že to i nám umožní vlastně v té agendě životního prostředí prezentovat pozitivní věci. Jedna věc, na které ještě teď budeme pracovat v těch příštích dnech a týdnech, málo týdnech, je vytvářet vlastně příběhy k tomu, co ta legislativa vlastně přinese konkrétně, čeho dosáhne, proč se to celé dělá, čili aby tam nebylo jenom to negativní. Samozřejmě je tam to negativní v tom smyslu, ano, stojí to peníze, je to náročné, změnit energetický mix a tak dále. Musíme se věnovat sociálním dopadům, které určitě se letos nestaly jednodušší, spíš naopak. Ale vlastně vygenerovat ty příběhy, o kterých dokážeme mluvit, proč vlastně to, co budeme snažit se dokončit během českého předsednictví, tak co to přinese životu lidí a stavu životního prostředí. Ty dva příběhy, které mám, jeden je tak spíš odstrašující. Já jsem poslouchal debatu před posledními parlamentními volbami lídrů stran, kde mluvili o CO2 z aut a kde v podstatě všichni unisono říkali, to je strašné, tomu musíme zabránit, to bude konec automobilismu úplně a položí to Českou republiku. Když si přečtete na druhou stranu vyjádření Škody Auto po schválení v Evropském parlamentu, tak tam vidíte, že Škoda Auto vítá závěry a že je ráda, že byly přijaty právě na této úrovni. Čili tam je nějaká disproporce mezi tím, jak se věci komunikují a jak vypadají skutečně. A tam vidím i příležitost toho, a tím se dostávám k té druhé osobní poznámce, že přeci jenom ten narrativ, ta diskuze v Česku se posunula k lepšímu. Vidím tam velký vliv biznisu, který prostě ví, toto je směr, kterým chceme směřovat. Hlasy v biznisu jsou samozřejmě různorodé, ale vidím, že tam podstatně víc teď převažuje ten moderní biznis, který ví, že chce být součástí evropského mainstreamu, který chce, aby vlády, ať už národní nebo evropské, jim stanovily rámec, do kterého oni se budou trefovat a který prostě momentálně je European Green Deal, Net Zero, Zero Pollution a prostě toto jsou trendy, které ten biznis zase bude přenášet do té regulace, ať už evropské nebo národní. A je potřeba s tím dál pracovat, je potřeba s tím komunikovat a vlastně vyvažovat to negativno a budeme se tomu také věnovat. Tak děkuji. Já si dovolím krátkou poznámku, jenom mě právě tohleto hrozně zajímá, ta rovnováha mezi těmi restriktivními opatřeními a těmi otevřenými příležitostmi, protože ta transformace vlastně příležitosti, tam je velký jako prostor pro inovace a my jsme známí tím, že Česká republika inovace prostě neumí. A byla jsem nedávno na nějaké konferenci k bioekonomice, tak v této oblasti jsme prostě úplně 100 let za opicema a přitom je to odvětví, které v cirkulární ekonomice toho může hodně, tak nechci zdržovat, ale
Dobrý den, Eva Tylová. Já jsem právě chtěla na to navázat, že jistým způsobem ta negace, které, nebo to negativní, co přišlo, tak trochu do toho jako strčilo opravdu, že prostě takhle to nejde. Že i ty politici, kteří prostě pro ně téma adaptace na klima prostě nebylo, že proběhly prostě zprávy IPCC a tady nic, tady prostě vlastně na to reagovali ekologové a politici ne. Ale vlastně teď jak do toho prostě jako strašná zkušenost, teda pro nás, že jo, opakovaná s Ruskem, tak vlastně najednou do toho strčila ten další rozměr, který já jako doufám, že tím vlastně sice nastane jako to, jak tady pan profesor říká, že vždycky, když už je krize, tak něco uděláme, ale prostě jistým způsobem to prostě teďka vypadá, protože ty politici jako obratem otočili i takový ty skalní, ne, že by teda úplně jako jásali, ale prostě otočili od toho, co bylo. Jak to tady zaznělo, prostě není představa, že bychom odešli od dieselových aut a najednou už si myslím, že i tady prostě, že i nejenom ta automobilka, která to tam asi pochopí dřív, takže i ty politici to pochopili, že prostě ta bezpečnost je tak důležitá, že prostě musíme jít tím jiným směrem. A že třeba v 70. letech, když byla ropná krize, tak to taky vyvolalo vlastně pozitivní změny. No, je to. No jasně, tak tady jako nemohli, ale že to je jako možný, jo? Jako, že vlastně třeba v loni, kdyby někdo řekl o vodíku, no tak první, druhá věta by byla, prostě to je moc drahý a nejde to. A teďka prostě, když to člověk sleduje, tak já nevím, na vodík, vlaky, autobusy, jo, už tady prostě ta druhá věta nezaznívá. Druhá věta zaznívá, tím prostě omezíme ropu a plyn. No, je to teda taky tím, že tady zatím ještě nezaznělo slovo výzkum, zaznělo tady slovo business, ale ta výzkumná složka je tady velmi, velmi důležitá. Já teď nevím, hlásí se Honza Zeman strašně dlouho, ale Honzo, máš na to minutu, aby si položil otázku. Dobře, ale máme 20 minut a jsou tady ještě 3 otázky. Protože ono takhle asi klíčová věc, myslím, přece si je zelená dola pro Evropu, kde jsou obrovský kopance, které ovšem nikoho nezajímají. Jo, počítá tím, že teda se v podstatě dává aut prakticky bezemisnímu jádru, ale jsou tam věci, úspory paliva energie, dlouhodobě zanedbávají nejen teda u nás, i když u nás asi ještě trochu víc. Dá se, že se s tím moc nedělá v tom bydlení, jakž tak zateplování probíhá. Ovšem dopravě tam je přesně opačně, ten neustále se prosazuje silniční letecká doprava a je to i politika Evropské unie, i když menším rozsahu než ta u nás, jo, doma. To je taková jedna věc. Komplexní emisní náročnost na skleníkový plyn není, nebo s tím podklady jsou naprosto deltansky udělané. Jenom takový pár příkladů. Budeme od ruského plynu. To znamená, že ho budeme dávat skapalněný na skapalní a zpětnou konverzi třetina ty energie v tom plynu se spotřebuje. Takže třetina emisí skleníkových plynů nahoru z tohoto titulu. Bude to americký, ten břidlicový plyn, to ještě horší, protože tam nejde ani tak o tu těžbu, jako to je po těžbě, to dají bílýmu koni, ten to nechá a zbytkový plyn utíká veselé, jo, z těch vytěžených ložisek. Ropy bude se na dovoz tankerama, ovšem, když tanker přiveze, vyloží se 1-2% v rámci výplavku putuje do moře, něco se zachytí, ale zdaleka ne všechno. To je taková jako další věc. Ta tragická situace v zemědělství, kde jsme hluboce ztratili soběstačnost, masa třeba vepřeny jsme na 40% a maso dá výrazně prohluby, protože se další peníze předovat do produkční zemědělců k těm takzvaným ekologickým průkovům velice málo. Navíc se ignoruje se to, že máme skot na 40%, jenže jeho mrva je zcela klíčová pro udržování úrodnosti půdy. Proto nám ta půda tak odchází. A to se má dál prohloubit. A co z toho může vyřešit předsednictví? Předsednictví? No, a mělo by se přemýšlet na takovými a podobnými problémy zamyslet, protože mnohé věci nemají vůbec dostatečné podklady. Já třeba okolivo vodík nebo ty auta na elektřinu, zda to je v komplexu výhodnější, nevím. No, ale to, co bylo zveřejněné, prostě a navíc značně protichůdný, z toho já moudrý teda nejsem. A ještě taková jedna věc. Jako bezpečnost není zajištěna. 90 let Jugoslávie, 21 Afganistán, 23 Irák,
2011 Libie a Sýrie. My se nechystáme na předsednictví NATO, ale Evropské unie. Dobře. Dobře, tak jo. Teďka se hlásil. Tak rozumějte mi dobře. To, co tady říkám, to není kritika. Prosím vás, nemůžeme tuhle tu záležitost vyřešit jenom v kruzích environmentálních a ekologických. Požadavek na politiku zapojit do toho sociology, PR specialisty, tak, aby ten dopad na širokou společnost byl co největší. Teprve potom se dá počítat s tím, že se nějak změní celková mentalita společnosti. Je nejvyšší čas. Děkujem a já teďka dám slovo panu doktorovi Šramovi. Musím tady udělat. Dobrý den, slyšíte mě? Jirko, slyšíte mě? Tak, teď bude slyšet. Jo, děkuju. Tak bohužel mě nejde video, jo, takže já jenom jsem chtěl, prosím vás, slyšíte mě? Slyšíte mě? Slyšíme. Já bych chtěl navázat na jednu věc, která byla zmiňována, že v listopadu tady bude konference v Praze o znečištěném ovzduší. Já bych chtěl připomenout, že je potřeba si uvědomit zdravotní rizika, které jsou spojeny se znečištěním ovzduším a že i nad tímhle by se v rámci toho předsednictví jsme se měli zamýšlet, protože ty koncentrace jsou u nás výrazně vyšší než ve Spojených státech a nebo to, co je doporučováno Světovou zdravotnickou organizací. A je to opravdu problém, protože údaje, které jsou ze Spojených států, prokazují, jak znečištění ovzduší vám urychluje stárnutí populace a zvyšuje výskyt demence, čímž bude mít tato společnost ekonomické problémy, zejména v příštích letech. Tak to byla jenom tato připomínka. Děkuju. Tak, děkuju. Já bych ještě teďka vybrala dotazy a pak udělala závěrečné kolečko, ale musíte asi přijít sem. Já to mám prostě na drátě nějakém. Dobrý den, děkuji za slovo. Kateřina Kunc z FORS, České fórum pro rozvojovou spolupráci. Mám velice konkrétní dotaz na pana náměstka Dusíka ohledně klimafinancí. Už tady zaznělo, že Česká republika vůbec nepřispívá už několik let do globálního zeleného fondu klimatického, tak jsem se chtěla jenom zeptat, jestli se dá očekávat v tomto přístupu České republiky k plnění mezinárodních závazků nějaká změna. Děkuji. Děkuji. Ještě někdo se na něco chce zeptat? Ne, tak já udělám závěrečné kolečko tím, že tento dotaz byl na pana Dusíka, tak... Dobře, tak já začnu od tohle dotazu. Ano, po mém nástupu mě kolegové informovali o stavu příspěvků Česka do různých mezinárodních organizací a bohužel je to tak, že do řady z nich nepřispíváme, což asi v porovnání s tím rokem 2009 je zase posun dolů. Na druhou stranu ty příspěvky se poměrně zvýšily, zejména co se týče GCF, adaptačního fondu a tak dále. Ale budu se snažit v rámci možností kapitoly financování životního prostředí s tím něco udělat a je to samozřejmě důležitá součást toho příběhu, ten klimatická konference v Sharm el-Sheikhu bude hodně o financování klimatických opatření,
bude to africký COP, adaptační COP a finanční COP, takže určitě je nutné, aby Evropa tam působila silně, což platí i pro Českou republiku. Dopady ovzduší na zdraví, ano, to je jeden z těch úhlů, kterým chceme směřovat tu konferenci o vzduší v listopadu. Budeme tam zvát i zástupce Světové zdravotnické organizace právě proto, abychom to dali do globálního kontextu a nedodržování těch limitů WHO, což je bolest nejenom České republiky, ale celé řady dalších evropských zemí. Budeme se věnovat i vyhodnocení dopadů války a vojenských konfliktů a vlastně zbrojení na životní prostředí v kontextu války na Ukrajině. Najdeme tam způsob, jakým způsobem tu diskuzi na úrovni ministrů životního prostředí vést, protože i to je jeden aspekt, který je důležitý. Plyn, souhlasím, že je problematický, je to momentálně palivo, které je na odchodu a které teď slouží jako transitivní palivo do roku 2035, tím by měla jeho role skončit. A samozřejmě teď ta momentální krize to posouvá do trošku jiného úhlu, kdy krátkodobá potřeba zajištění tepla pro obyvatelstvo na příští zimu má větší váhu než rychlost odklonu od plynu, který ale obecně stejně nastane do toho roku 2035. Já jsem zmínil biznis, zmínil bych ještě jednu věc. Role financí, celkového ozelenění financí zaznamenala obrovský pokrok, ať už je to taxonomie, která se neřeší v předsednictví, ale která vlastně říká, na které aktivity by se měly vynakládat peníze, nebo princip do no significant harm, že vlastně se nebude řešit jeden problém a tím vyvolávat druhý. A ta role toho finančního sektoru, ať už soukromého nebo i veřejného, si myslím, že bude do budoucna důležitá. A i s tím se pak váže to téma finančních nástrojů v rámci Fit for 55. A to jsou asi věci, které jsem chtěl komentovat v těch otázkách. Děkuju. Jestli to můžeme považovat i za vaše závěrečné slovo, tak můžu poprosit každého, aby řekl pár slov na to. Tak to předsednictví by určitě mělo být vnímáno pozitivně a jako příležitost. A jednu tu příležitost vidím vlastně v těch procesech, které předsednictví bude provázet a kde bude hrát roli právě poctivého zprostředkovatele, takzvaného honest brokera. A tady mi přijde, že velký potenciál pro růst české zelené diplomacie, ale i české klimatické diplomacie, to je opravdu vlastně téma, které má velkou budoucnost a máme na čem stavět, ať už právě tím, že sama Evropská unie má spoustu zavedených procesů, které vlastně kombinují nějaké hospodářské benefity se stabilizováním zemí v rozvojových oblastech, nebo i vlastně s prolínáním problematiky změny klimatu do řady jiných témat, jako je právě bezpečnost a obrana. Takže tohle je vlastně něco, nebo právě klimatická diplomacie je oblast, kde skutečně Česká republika se například může najít vlastní téma a pomocí nějakého vzdělaného diplomatického sboru vlastně kombinovat hospodářské zájmy států s těmi klimatickými a tím vlastně posilovat klimatickou odolnost i energetickou bezpečnost, jak v Evropské unii, tak vlastně i dalších partnerských států. A takové moje přání je, aby v roce 2024 vlastně aby se klimatická konference uskutečnila v Praze a buď přímo jenom v České republice, anebo například ve spolupráci s nějakým jiným státem, který také sídlí tady v regionu střední a východní Evropy a se kterým by ta spolupráce fungovala. Děkuju. Tak já, kdybych ještě jednou vzala tu linii, jak se tady pořád vlastně prolíná české předsednictví jako příležitost,
a zase znovu ještě jednou ji obrátila dovnitř do České republiky, tak bych asi musela taky jako reprezentant klimatického práva říct, že to je příležitost i znovu otevřít otázku, jestli přece jenom by Česká republika neměla mít klimatický zákon. Já už jsem o tom hovořila několikrát, ale vlastně víc než polovina evropských států už má rámcový klimatický zákon a ona je to vlastně příležitost i vyjádřit vlastně ze strany politické reprezentace a zákonodárců, že to klima je opravdu něco velmi důležitého, co si zaslouží zákon, v kterém budou vyjádřeny cíle, které chce stát dosáhnout, dlouhodobé, střednědobé, krátkodobé, kde vlastně se vytvoří nějaký základ pro další legislativu. A jenom bych úplně k tomu závěrem poznamenala, že jako poslední přijalo klimatický zákon teď Finsko v minulém měsíci a přihlásilo se tam k cíli uhlíkové neutrality do roku 2035 a uhlíkové negativity, jestli to teda snad takhle správně říkám, do roku 2040. Takže počet těch států přibývá a byla bych proto se nad tím zamyslet. Tak to byl jistě názor z úst povolaných a doufám, že se vám, paní doktorko, podaří na takovém zákonu pracovat v budoucí. Děkuju. My tady vlastně celé odpoledne mluvíme o tom domácím rozměru. Máme, tak tady je jako nevyslovený předpoklad, že tady máme ten perfektní aparát, který odvede to předsednictví, s tím se počítá, to po ní zvládnou a teď pojďme řešit ten zbytek. Já nepochybuji o tom, že máme perfektní aparát, který to odedře. Trochu se obávám, jestli bude mít ještě čas na něco jiného. My si tak tedy můžeme stavět vzdušné zámky o tom, co všechno bychom chtěli udělat v otevírání naší domácí debaty o přínosech předsednictví, ale upřímně řečeno, ti lidi nebudou dělat nic jiného, než řídit administrativu předsednictví příštího půl roku a na vůbec žádnou organizaci domácí debaty nejspíš nebudou mít čas. Realisticky. Nicméně je to příležitost. Je to příležitost a možná, že pro ní důležité je, abychom se nepokoušeli si navzájem vysvětlit, že předsednictví je příležitost. Protože pro velkou většinu lidí, které nějaké předsednictví nezajímá, což je velká většina z těch 10 milionů, to nebude úplně silný argument. Možná bychom měli hledat cestu k tomu, jak ta témata, která předsednictví bude probírat, která tu nesporně budou ležet na stole, skutečně převést do domácího jazyka. A já vím, že je to strašný, ale ona ta válka vlastně je v tom svým způsobem příležitostí. Ona tady přinesla rozměr, který Česko v minulosti nezažívalo. Tady se mluvilo o bezpečnostních rizicích závislosti na fosilních palivech, ale vždycky jsme to vnímali jako věc, která se týká nějakého Perského zálivu. A moc se to tu doma nerozebíralo. A možná, že teď přicházíme do momentu, kdy závislost na fosilních palivech je něco, co začíná být hodně důležité pro českou společnost, pro českou ekonomiku. A že potřebujeme tuhle konverzaci vést nikoliv jako téma příležitosti pro předsednictví, ale jako příležitost nějaké změny, transformace, kterou shodou okolností také nějak řeší české předsednictví, ale která se v posledku týká nás, našeho každodenního života, každodenního provozu naší ekonomiky a budoucnosti naší ekonomiky a její ekonomické surovinové závislosti, její schopnosti zajistit soběstačný domácí provoz a snížit nejenom závislost na fosilních palivech a na vysokých emisích skleníkových plynů, ale také na globální ekonomice, globálních dodavatelských řetězcích, které jenom v těch nejhorších případech vedou z ekonomik, se kterými rozhodně už nechceme mít nic společného, ale i v mnoha dalších případech je možná budeme chtít zkracovat a dívat se na to, jestli naše závislost na dovozech věcí z druhé strany země koule je úplně strategicky rozumná. Tak děkuju, to byl taky takový zajímavý závěr a já za sebe bych dodala jenom to, že bych si přála, aby se překonaly ty rezortní bariéry taky, protože
Mě napadlo v souvislosti s tím, s tou restorative nature protection, že existuje velmi silný teda výzkumný směr restorative agriculture třeba. Jo? Takže vlastně existuje způsob hospodaření, který primárně neposkytuje nějaký výnos, ale přispívá právě k tomu třeba pohlcování CO2. Tak asi děkuji, asi končíme právě včas a děkuji nepřítomným překladatelům a hlavně samozřejmě našim zvaným panelistům.